Nali. Takže Cold Drummers a přivítáme je potleskem. Děkujem. Takže my proč vůbec Cold Drummers a proč vůbec představení? My jsme vám chtěli trošku přiblížit nástroje, na které hrajeme, respektive hlavně Cold neboli Mridanga, což je tady ten buben, na který hrajeme. Je to velmi prastarý nástroj z dob x tisíc let zpátky, takže my bychom rádi vám trošičku přiblížili, co se s tím dá vlastně udělat, s tímhle s tím bubnem. Každý z nás je tak nějak, řekl bych, hrajeme už pár let a když se hraje na tento buben, tak se říkají různé mantry a každá mantra má svůj význam a něco znamená. Stejně tak, jako tady tanečnice nám představovali, že každý pohyb něco znamená, tak stejně tak u mridangy každá mantra, každý úder má svůj název. So now I will say it in English. So we would like to show you a little showcase, showpiece of this drum. It's called Kol. Or Mridanga, it's very ancient drum, many thousands years back. It was played already in India, so we brought it here. So we would just like to show you something what can be actually done with this drum. All of us has been playing this drum for many years, so we'd like to try our best to show you the best we actually can. So enjoy it. Actually, there are different mantras as the dancers before. Every movement has a meaning. Similarly here, every beat has a particular name. So you can say mantra and it has a meaning. So the same we will show right now. Dobře slyšet všichni. Já budu možná nejlíp, takže když tak stále. Just give us please few seconds, we have to set up the mics so that you can hear us actually. Ja Thank you.
Někdo by to třeba chtěl zopakovat? Tiki taki tere keta keta taki tere ke.
Jeden minut.